Čau, já jsem Tom a tohle je Dodge Ram. Jakmile si takovýhle auto pořídíte, tak si můžete být jistý, že se vás někdo minimálně jednou za týden zeptá na jednu ze dvou otázek, nebo na obě najednou. Otázka číslo 1, kolik to žere, a otázka číslo 2, jestli jste se s tím už někdy zasekli v nějaké podzemní garáži. Na otázku číslo 1 odpovídat nebudeme, protože je debilní, ale otázka číslo 2 je zajímavá, protože tohle auto je možná jenom o trochu větší než běžná česká dodávka, kterými tady jezdí tisíce lidí. Takže dnes vezmeme tenhle Dodge Ram do garáží. Dave, který tohle teď natáčí, si dá na čelo kameru a my pojedeme za ním a budeme se mu smát. Možná by někoho mohlo zajímat, proč jsme vybrali zrovna garáže ve Studulkách. Důvod je jednoduchý. Jak já, tak David jsme tady zrovna touhle dobou potřebovali bejt, tak jsem řekl Davidovi, ať rovnou přiveze Rama a že teda tohle natáčení vyřešíme teď a vyřešíme ho tady, když se nám to bez tak oběma hodí. Tak blížíme se do garáží, přichází okamžik pravdy. Tak, David dostal jednoduchou instrukci. Dostat se do garáží a nějak zaparkovat. Nemám žádný iluze o tom, že by zaparkoval nějak, řekněme, rozumně, protože to nedělá ani s běžnými auty. A David ulovil místo. Jak jsem říkal, no, jako legální parkování se to moc brát nedá, ale zase na druhou stranu, jeho auto se nepohybuje, je přesně tam, kde chtěl bejt. Tak co? Jaký to bylo? Dobrý, dokonce ani neparkuju přes 4 místa. No pravda, opravil ses, takže teď parkuješ jenom přes 2. Když bys chtěl otevřít dveře na straně spolujezdce, tak přes 3. Ale dobře, tak jo, jedem ven. Dobře. A pro Davea přichází poslední výzva dnešního dne, a sice výjezd z garáže. Tak, pozor. Tak pozor, tady je výjezd z garáže zrovna pro kamion. To bylo daleko méně dramatický, než jsem čekal. Tak jste to sami viděli. Dodge Ram českými garážemi nejenom projede, ale s troškou podvádění tam i zaparkuje. Každopádně to bylo pro dnešek vše. Pokud se vám video líbilo, dejte nám odběr. Podívejte se taky na náš Instagram, občas tam teasujeme nová auta, která někdy v budoucnu budeme natáčet. A někdy jinde. Čus.